zastávka na znamení. Průmyslová. Technická, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Nákupní zóna. Nákupní zóna. Čekáme na odjezd dle jízdního řádu.
autobusové nádraží Spolková. Autobusové nádraží Spolková. Spolková, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Jana Bechera, konečná zastávka, prosíme vystupte. Vážení cestující, došlo k výpadku elektrického proudu. Vůz bude v jízdě pokračovat po obnově dodávky. Za vzniklé komplikace se omlouváme.
Adenauerova. Adenauerova. Poliklinika. Čechovo. Čechovo.
Nové zámky, konečná zastávka, prosíme, vystupte.